Páru. Takže Sara Hektorová, vítězka z Jasné, výjíždí či vyjede na trať a společně s ní si prohlédneme těch 53 branek, které jsou tam postaveny a ty podmínky, za jakých závodnice pojedou. Tak fouká v tomto směru, to vypadalo z vrchu dolů, protože ta branka tam byla trošku nafouknutá, tady ten terš tam byl směrem dolů, ale to asi není tak zásadní. Sara Hektorová v tuto chvíli projíždí tratí na prvním mezičasu po nějakých 16 sekundách jízdy. A pozor, tady hodně podjela branku, do té červené se štěstím dostala, takže to bylo později, než by potřebovala. Teď za ní letí dron a můžeme si prohlédnout, jak to zvládne. Pasáž, která je trošku mírnější a je to docela rytmické, až tady je zavřenější branka a zase průjezdná. A je to zase ne tak strmá pasáž. A teď tam přichází zase ta velmi strmá část trati, kde se to rozjede. Naštěstí je to docela rytmické a do cíle už zbývá takových 8 branek. No, tím, že trať zatáčí doleva, tak z pohledu závodnice, tak samozřejmě to není úplně snadné. Ta zátěž na pravou nohu bude trošku větší. Sara Hektorová teď v cíli čas 1:10:94. A o chvíli uvidíme, jak to bude s porovnání s dalšími závodnicemi, což je Alice Robinsonová nebo po chvíli později ta Luisa Stjernesundová. Alice Robinsonová v této sezóně skončila třikrát na druhém místě, naposledy v Soldeu, předtím na Kronplatzu, druhá byla i v závodě v Killingtonu. Pouze v jednom jediném závodě nebodovala a to byl ten druhý obří slalom v Tremblant. Podle tohoto záběru má náskok 0,4 sekundy, to by bylo hodně a nakonec je to ale 15 v tomto úseku. Samozřejmě i jí docela dost foukalo, otázka je, jak to ovlivní jízdu závodnice. Ne, všechny závodnice jsou na to zvyklé. Tady stejné místo, jako měla problémy Sara Hektorová. I ona použil tady míjí bránu, takže Alice Robinsonová v závodě končí. Tak to je velká škoda. Dává tak šanci někomu s vyšším startovým číslem, aby se dostal do té třicítky. Tady samozřejmě do druhého kola postupuje 30. Přemýšlí, co se asi stalo. Tady jí to trošku přetočilo. Jela napřímo a do té červené brány vůbec. Řekl bych, že chyba přišla, ale vlastně už chviličku předtím. Protože to, jak jela kolem modré branky, nebylo úplně náhodou. Tam prostě jí to nějak přetočilo. Takže by to chtělo ještě jiný záběr, možná trošku dříve. Ale nemáme ho, tak nevadí. Jisté je to, že Alice Robinsonová je nezraněná a v závodě ovšem nepokračuje. A Sara Hektorová vede, užívá si atmosféru domácími fanoušky a startuje Norka Tea Luisa Stjernesundová. Tady už se připravuje Lara Gutová Behramiová, která pojede s číslem 5. Když tady startovala, tak skončila na 8. místě, ale zase má teď zkušenosti nějaké navíc. Ve chvíli, kdy se závodnice dostanou do té části, kde už jsou stromy víc, tak tam už nefouká tolik, takže jenom se jim jede lépe, přestože vidíte sami, že stále ještě poletuje sníh a určitě fouká mírně z boku zleva. Ztráta ale bohužel u ní narůstá a 93 setin je to na druhé mezičasu. Proti mezičasu Sary Hektorové. No, trošku víc přetáčí ty oblouky. Zdá se, že zůstává déle, v tom oblouku nejde tak přímo, jak by potřebovala. A ztráta tady postupně narůstá. Možná ve vrchní části trati vadil ten vítr víc. Samozřejmě je to individuální, ne každý se s tím umí tak dobře popasovat.
ne každému se chce do tohoto počasí, někteří by nejraději zůstali doma na hotelu a koukali se maximálně tak z okna, ale přece jenom musí v vozovkách do práce. Že i v závěru udělala takovou chybu, jako kdyby tam udělala oblouček navíc těsně před cílem. Není to výsledek, který by si přála. Na startu Zrinka Ljutičová z Chorvatska. 2004, což je zase velmi mladá závodnice. Ljutičová v této sezóně skončila na čtvrtém místě v jasné. Má 239 bodů na kontě a je osmá v průběžném pořadí disciplíny, což znamená, že opravdu i v tomhletom velmi nízkém věku patří mezi nejlepší slalomářky světa. Tisáře Hektorové ale už v tuto chvíli také ztrácí, ne tolik jako před chvilkou Dialuza Stjernesundová, ovšem i tak to je docela dost. A tady na druhém mezičasu dokonce, ale o tři setiny je horší, než byla Norka. No, vypadá to ale podobně jako u Norky, která jela před chvílí a v cíli je se ztrátou 1,58. Cíle je to nakonec 1,70, takže Zrinka Ljutičová je teď třetí. Čekáme na Largu toho Behramiho. Je možné, že trať Saře Hektorové sedí. Určitě tady má natrénováno víc než mnohé další její kolegyně a soupeřky. Ore je místo, kde žije tak 3,5 tisíce obyvatel a ti žijí víceméně z turistického ruchu, hlavně tedy z sjezdového lyžování, případně z nějaké klasické turistiky v létě. Takže je to místo, kde Švédové určitě hodně závodí. Na trati žijí Largutová Behramiová, už jsem zmiňoval, v této sezóně závodnice, která vede průběžné pořadí disciplíny a má velkou šanci na to získat malý křištělový globus. Ten může získat ale i Super G, kde má 540 bodů na kontě a také ve sjezdu 369 bodů na kontě. Celkem jich má téměř 1600. A směřuje k velkému křišťovému globu. Tady jede krásně, pohled z toho dronu je určitě hodně zajímavý. Přesto i ona trošku ztrácí 43 setin proti mezičasu Sary Hektorové. Teď na té mírnější pasáži jsme viděli dokonce taky jakoby odšlap. Je to místo, kde se závodnice mohou, dá se říct, trošku odpočinout, protože ty branky tam nebyly postaveny nějak těžce a nějak záludně. Ale tady v prvním kole na Sarou Hektorovou to stačit nebude. Mohlo by to být, či mělo by to být druhé místo pro Laru Gutovou Behramiovou. A nakonec 1,60 setin ztráta znamená tedy druhou příčku. Za ní o téměř jednu sekundu dál je Tealuza Stjernesundová na třetím místě. Tak bylo by zajímavé, kdyby se podmínky hodně změnily, kdyby se zlepšily, přestalo třeba foukat, dokonce by svítilo sluníčko pro ty třeba později startující. A to bychom se zřejmě dočkali i docela zajímavých výsledků ze závodnic, které mají vysoká startovní čísla. Hektorová si to užívá a my čekáme na Martu Vasinovou. V roce 2022 tady Marta Vasinová skončila na druhém místě. To dokonce bylo tehdy za Petrou Vlhovou, která ale jako podobně mnohé další závodnice v závodě chybí, protože přišlo zranění, u ní tedy bylo nepříjemné to, že se to stalo právě v jasné před domácími fanoušky hned při prvním závodě z těch dvou, které se tam jeli. Takže za normálních okolností by Petra Vlhová třeba ten závod vypustila, ale chtěla před domácími fanoušky dojet, tak bylo vidět, jak moc do toho šlape a proto zřejmě došlo k tomu zranění.
které tam je, ale to jsou všechno jenom kdyby. Důležité bude, že se snad uzdraví a vrátí se zpátky k lyžování. Podobně jako další zraněné závodnice. Marta Basinová už taky ztrácí hodně. Je to zase podobné na úrovni Zrnky Lutičové anebo Tělizy Stjernesundové, takže čekejme, že to bude třetí, čtvrté nebo spíš dokonce páté místo pro Martu Basinovou, což není úplně ono. Tak nakonec třetí, dostává se před Jelizu Stjernesundovou o 19 setin. Ale i tak je pořád její ztráta 7 desetin na Laru Gutovou Behramovou, nebo 78 setin, chcete-li to úplně přesně. Proti Sáře, kterou je 1,39, to je taky hodně. Těch 53 branek, které jsou postaveny na trati, prostě nejsou úplně tak snadné v těchto podmínkách. A hlavně proti Sáře Hektorové, která to tady má najeté, tak se zatím nikdo není schopen dobře prosadit. Federika Brněnová, čtvrtá ze Soldeu v této sezóně, jsme ji viděli, ale třeba právě na tom druhém místě v závodě Lienzu. Neviděli jsme tam ty předcházející výsledky, které jsou vlastně ještě zajímavější, protože vyhrála na Mont Tremblant jak první, tak druhý závod, co jelo na začátku prosince. A druhá byla v Zeldnu v Rakousku při zahájení sezóny. Ta 1.23 nebo 1.26 na mezičasu číslo 2, to už je hodně. I u těch závodnic, jako byla Zdeňka Lutičová nebo Tjalozvy Skurnesundová, jsme tam viděli 96, respektive 93 setin ztrátu proti Sáře Hektorové. Vlastně až na třetí mezičasu většinou byla ta ztráta přes jednu sekundu. Teď ale dokázala Federika Brněnová přece jenom něco stáhnout ve svůj prospěch. Ztráta je 1.12, bude to někam k času Marty Basinové zřejmě. Jedna 16 v cíli, dostává se před týmovou kolegyní Martu Basinovou o 13 setin sekundy, ne, o 23 setin sekundy. Říkám, jaké budou emoce, žádné, jenom zamává divákům, tam bude mírná nespokojenost tím vrchním úsekem trati, v prostředku dokázala stáhnout 14 setin sekundy proti Sáře Hektorové, ale nestačilo to. Začíná druhá losovaná skupina Polo Molcanovou. Kromě Poly Molcanové startuje i AJ Hartová, což je závodnice s číslem 14, která, jak jsme věděli v tom předcházejícím klipu při zahájení přenosu, skončila na třetím místě v Soldeu a najednou se posunula na 12. pozici průběžného pořadí disciplíny. Kdyby je tam takovýhle výsledek, třeba právě těch 60 bodů za třetí místo, tak je to ohromný skok dopředu přes mnohé své soupeřky. Pola Molcanová ale ustrácí docela dost, teď vlastně je to nejpomalejší mezičas, který zatím vidíme. A dál to narůstá už téměř k dvěma sekundám, což znamená, že Pola Molcanová bude na posledním sedmém místě. Ale musí se dostat do cíle. Viděli jsme, že trošku před cílem měla problémy. Teď má ztrátu 2,63. Číslo 9, Mina Ferus Holtmanová.
Časy se moc nemění, takže podmínky jsou hodně podobné pro všechny závodnice. Trať určitě ale k nějakým měnám směřuje. Vidíme, že v některých úsecích už ty lyže docela dost poskakují. Musíme se na to ještě podívat, až vidíme další závodnice, kde už jsou nějaké rýhy, možná také narušeny tím sněhem, který padá, protože ten povrch, který určitě byl dobře vypreparován, je tím novým sněhem, jsem říkal, narušen. Ztráta je téměř 2 sekundy v tuto chvíli, což znamená, že i Mina Firuz-Holtmanová nejspíš jde k času Poli Molcanové, kterou jsme viděli před chvílí, a ta je dokonce v cíli se ztrátou 2.63. V cíli je sice ještě 21 náskoku před Polou Molcanovou, ale ztráta je ohromná. A třetí místo 1,3 sekundy, i to je docela dost. No a přestože ty závodnice nejedou na pohled vůbec špatně, tak je to o dost pomalejší než Jakila Sara Hektorová nebo Klára Gutová-Behraniová. Klára Direzová. Rychle agresivní, ale ne tak rychle jako u Sary Hektorové. Tak a teď už zase dron, který je za zády závodnice a znovu nám ukazuje takový ten počítačový pohled. Klára Direzová už zkušenosti s Orem má, startovala tady nejen v těch závodech světového poháru, ale i v závodech při mistrovství světa v roce 2019. Teď je v cíli na 7. místě s dost velkou ztrátou 2.33. Protože tam, jak říkal, na polet nebyla nějaká extra velká chyba, tak prostě to bylo o dost pomalejší. Tak tady chyba, kterou našla režie a podjetí branky, tak toho jsem si nevšiml v tom prvotním záběru v přímém přenosu, ale je v cíli, takže teď už bude čekat na to, jak dopadne a kolikáté to bude místo v rámci prvního kola, aby mohla doufat v kolo druhé. Marina Gašinca Danielová. Však jede dost opatrně. Je to především salomářka, takže zase nečekejme, že obřích slalomech bude nějak extra vysoko. Tady už vidíme velikánskou ztrátu, prostě vidět, že s velkým respektem šla do vrchní části trati. Teď hodně podjela branku. Viděli jsme to z pohledu vrchní kamery, ale ne tak zřetelně. Ztráta ale bude dál narůstat. A tady další podjetí a vidíte, jak se těžko dostává do dalších branek. Tady je velikánská ztráta, navíc to přišlo v místě, kde ten svah není tak strmý, takže se to ne tak rychle rozjede. A okamžitě je tam přes 3 sekundy ztráta. Že se to pak bude stačit na 30, když kdo ví, třeba ty ostatní závodnice budou ještě trošku horší. Ztráta je 4.17, což znamená logicky naprosto poslední místo. Ah!
už je Ragnar Mowinklová z Norska, ta by možná zase mohla mít nějaké zkušenosti se závody v Ore, protože Norové sem taky jezdí. A podobně jako Marina Gasinca Danielová, i ona má už docela velkou ztrátu na prvním mezičasu. Trošku lépe projíždí než před pár okamžiky Polka. Proto ta ztráta je také pouze 1,70. Vítězství na kontě Ragy Mowinklové dnes nejspíš rozšířeny nebudou. 14krát byla na stupních vítězek, to taky nebude úplně snadné, ale chvíli máme a teď bude čekat, jestli bude ta ztráta tady 3-14 na Saru Hektorovou stačit na postup do druhého kola. Šajbová vjela na trať, první z rakouských reprezentantek. Ještě uvidíme Francisku Gričovou nebo Katarínu Winsbergerovou. Je fakt, že Rakušanky jsou ku podivu vlastně až v té druhé nasazené skupině. Jsou tam dvě, samozřejmě mohly startovat klidně s osmičkou, devítkou, ale jsou do té patnáctky a pak jsou další Rakušanky celkem tři následujících pěti nebo sedmi závodnicích. No a tady vidíme, že Julia Šajbová, ta se do toho pustila bez nějakých větších obav. Ztráta pouze 1.16, 1.17, takhle to osciluje. Na tom druhém mezičasu to bylo 2.80, takže hodně dobré. Teď je tam ztráta 1.58, tak zase to trošku vylezlo, ale kdyby to držela někde kolem těch 1.3 sekundy, tak by mohla pomíšet ještě na třetí místo průběžného pořadí, možná čtvrté, tak toto bude spíš šestá pozice, ale to nevadí. Šajbová je v cíli pátá nakonec. 1.45 je ztráta, takže s tím bude spokojenost. Ejči Hartová. V závodě Soldeu byla poprvé ve své kariéře na stupních vítězek, takže si to zcela jistě pořádně užila. Tady to vypadá hodně zajímavě, dokonce vidět, jak ostře a velmi riskantně do toho jde. Dokonce jsme viděli, že v některých úsecích šla do sjezdového postoje, tak aby zmenšila odpor svého těla a ještě trošku zrychlila. U dvojbrány už vidíme rýhu do té levé nohy, to trošku klepne. Ztráta 1.03, 1.04, no kdyby to bylo kolem 1.30, tak to bude hodně dobrý výsledek. 1.34 na mezičasu, to vypadá hodně zajímavě a vzhledem k tomu, že i před chvílí Julia Šajbová moc se ztratila v závěru, tak tady to může být na nějaké čtvrté místo, což by bylo naprosto parádní pro AJ Hartovou s takhle vysokým číslem, opět by mohla útočit na nejlepší. Nakonec je ale osmá, tak od toho posledního mezičasu do cíle ztratila přibližně půl sekundy, to je tedy škoda.
je teprve 23 let, takže ještě nějaký rok snad závodit bude, pokud všechno bude v pořádku zdravotně. Česká Gričová. Francesca Gričová v posledním závodě brala pouhé 4 body za 27. místo. Nějak zajímavé je, že předtím, a nevím, jestli to bylo v Jasné nebo v Kromplacu, byla diskvalifikována ze závodu, protože měla lyžáku příliš vysoko nad lyží. Ta podložka tam může, myslím, stát jenom 40, nebo ale může to být jenom 45 mm od spodku lyže k lyžáce. A ve chvíli, kdy je závodník, kdy to má vyšší, tak neprojde pravidly a je diskvalifikován. Ono to pomáhá na jednu stranu, že člověk se vlastně dostane zřejmě rychle z oblouku do oblouku na hranu, ale zase je to nebezpečnější. Těžko říct, proč to tak je, proč si to nechala, nebo proč to neprošlo, proč to nepohlídal její servisák. Jisté je, že v tuhletu chvíli Francesku Gričovou máme v chvíli na 11. místě se ztrátou 2.46. První patnáctka je za námi, čekáme na další, bude tam se 16. Michelle Gizinová, která přijde na řadu za chvilku, pak je tam Kajsa Vikov-Liová z Norska nebo Katarina Lindsbergerová. Tady první mezičas, na něm ale už je ztráta 92 sekundy, tak je Michelle Gizinová asi nebude spokojena s vrchní částí trati. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál v jejím podání. Není to úplně ono, je vidět, že s tratí má trošku problémy, možná je trošku opatrnější, třeba kvůli tomu sněhu nebo horší viditelnosti nejde tak sebejistě. Takže tentokrát to nemusí moc vycházet, ztráta narůstá neustále. Bude mezi času 2.37, na třetím už to bude přes 3. Dokonce 3.37. Je fakt, že obří slalom nejspíš je její nejslabší disciplína. Je fakt, že ona také už i ve slalomu stála na stupních vítězek. Umí Super G, umí jezdy po své sestře Dominice. A tady je na 14. místě s velikánskou ztrátou. Kajsa Vikov-Liová z Norska. Z Norek už jsme viděli Teologii s Kernesundovou a také Minu First Holtmanovou. Sundová je šestá, Holtmanová desátá. Zajímavé je, že Kajsa Vikov-Liová, ale bohužel mý, takže na tom bude podobně jako Alice Robinsonová, tedy NF. Jinak tedy do Jasné nezávodila v obřácích v rámci světového poháru, až pak se zase na ně vrhla. V té době vydáme i bodovat, ale to za žádné body nebude právě kvůli tomu větí ztratí.
30 seconds. Daniela Lisbergerová. Všechny měla malinko rychlejší, ale jenom tu úplně první část, pak udělala chybu, teď je tam ztráta. Je ale nějak velká zatím, 78 setin. Je to podobné tomu, co jsme viděli před chvílí třeba u Michelle Gizinové, tam byla přes 9 desetin ztráta už na druhém, nebo na prvním mezičasu. Kdyby to bylo na druhém, tak by to bylo ještě hodně dobré, ale to jsme viděli vlastně jenom u těch prvních 3 nebo 4 závodnic jedoucích po Sáře Hektorové, takže od 2. do 4. startovního čísla. Jejda, jejda, tohle pád, je to pád. Lisbergerová trefila terč a nakonec i upadla, liže ji nevyply, ale tady asi nebyl důvod. Teď vidíte, jak tam fouká vítr, že to jde ze spoda proti závodnici. Lenky se ohýbají, ale ne moc. A teď ještě jednou, jako kdyby nevěděla, kam jet, a pak to tedy nasměrovala správně. Trošku jí to trhlo nohou, takže jí to takhle rozhodilo. A vzhledem k tomu, že vyjela do staženého sněhu, který je hlubší, tak v té chvíli ta liže jakoby zadrhla. Takže proto došlo k pádu. Tak doufáme, že to budou třeba jenom nějaké naraženiny a nebo odřeniny, nic jiného. Měli jsme tam Kajsu Vikofliovou, která má to DNF a která jí tam hned šla pomoc. Lisbergerová už se zvedá a na svých nohách a lyžích pojede dolů. No, zatím je docela otřesena. Že bude v pořádku a že si zítra odjede i slalomu. Tady ta modrá brána je taková blind gate, to znamená ta, která občas, nebo určitě není vidět před nájezdem do poslední branky, takže se na to nemůže úplně připravit. Je tady na straně svahu a chystá se nám další Rakušanka Stefanie Brunerová. Tam číslo 19, také to slalomářka. Ještě má ale jenom pár sekund na přípravu s tím, že teď je třeba zpátky vrátit ten modrý terč. To si myslím, že ten se tam musí dát ještě předtím, než závodnice odstartuje. Někdy se to nestihne třeba tak rychle vyměnit, ale vzhledem k tomu, že tady ta brána je, jak jsem říkal, blind gate, tedy trošku schována za svahem, tak v té chvíli by bylo lepší, kdyby tam nebyly pouze dvě tyče, ale mezi nimi modrý prapor, modrý terč. A ty závodnice dokázali lépe srovnat na té trati. A teď si myslím, že mnohé si dají na tu pasáž pozor, klidně to třeba i nadjedou. Stefanie Brunerová. Jsme v 18. závody světového poháru, byla v top 10. Začátek jí nevychází asi tak, jak bych chtěla, protože už jsme viděli, že tam šla dost bokem a je vidět, že má z toho velký respekt. Tady už se přeci jenom chytla, ale ztráta bohužel pro ní dost narůstá. Jinak v této sezóně jsme ji viděli párkrát v desítce, ovšem v průběžném pořadí disciplíny jí patří právě ta 19. pozice, na jaký teď vidíme podle startovního čísla.
Ztráta 1,73 na druhé mezičasu, to je moc. A tady je hodně daleko pod ideální stopou. Se do cíle dostane, což je dobře, a nakonec to bude na 13. místo se ztrátou necelých 3 sekund proti Saře Hektorové. Je to také docela hodně. Z poslední doby jsme vlastně viděli AJ Hartou, která byla 8. nebo Julii Šajbovou s číslem 13, která zajela 5. nejlepší čas, takže se de facto zajet zřejmě na té trati dá. Nevím, jestli Šajbová a AJ Hartová třeba zrovna trefili chvilku, kdy nefoukalo tolik, nebo byla malinko lepší viditelnost. A je to prostě venkovní sport a občas k těmhletěm věcem dochází, tedy že podmínky nejsou úplně stejné pro všechny závodnice či závodníky. Na první mezičasu ale teď Kamila Rastová ze Švýcarska, která ztrácí pouhých 52 setin. Na to, že startuje s číslem 20 a pokud se dostane třeba na dosah nejlepší pětky, tak by to bylo úplně parádní. Že tam vidíme to červené... tu červenou stopu 1,28, je to na mezičasu číslo 2, pořád by to bylo někam do první desítky, protože desátá v pořadí Mina First-Holtmannová ztrácí 2,42. Rastová je teprve 24-letá závodnice, takže ještě s ní počítejme i do následujících let. Ztráta 1,89, no, řekl bych, že to na tu desítku by mohlo stačit. Zmiňoval jsem Minu First-Holtmannovou, která ztrácí těch 2,42 a nestačí. Nestačí 2,46 cíly, takže o 4 setiny je za Minu First-Holtmannovou, ale třeba to vyjde ve druhém kole. A je na tom úplně stejně jako Franciska Gričová, takže máme dvě závodnice na 11. pozici průběžného pořadí. Thank you.